Čabas lidi. Čau, čau. No. Jo. Tak to vidíme asi znova, ne? Epic fail. Ne, tak to je náš první podcast a rovnou nám můžete nám napsat do komentářů, jestli si právě teď škrábete koule, jestli vám smrdí nohy a jestli jste pravák nebo levák. To bylo totiž naše předchvíleční téma. A jestli počítáte taky zlomky. Tak. To jsem teď chtěl vypočítat po mě zlomky, a kdo před nějakými 2 rokama po mě chce vypočítat. A co jako? Že jo. Jo, přesně Minecraftu právě. Co to je vůbec za buzeranta, vole, že dává někomu počítat zlomky, ve? Popravit ho. No, takže nějaký téma, koho bychom volili za prezidenta, tak já bych určitě volil Vladimíra France. Já vím, že je sice potetovaný, ale teď už nemá ty piercingy po celý držce, jak mýval. Ale myslím si, že je fakt dobrý, protože když tak vezmete, tak je učitel umění. Nevím přesně co, jako učitel jakého umění, jestli výtvarného nebo tanečního, hudebního, to nevím. A teď nám řekne něco příjemného, co dělá tady Vernis. Co? Co pak právě děláš příjemného? Příjemnýho koukám na YouTube, na nějaký Minecraftu král nebo co. Tak to dělám Tak to já dělám příjemnější věci. Je to hodnej fejka. No ne. Prosím tě, si tam už napění. Prosím tě, jenomže Minecraftu král už viděli všichni, vole. Hodnej fejka. Jo. To vidím teďko poprvé. Mám to už, na co teďko zrovna koukám, tak na to hodím do popisku videa. Tak třeba koukám na Minecraftu král. To bude hodně krátký podcast, bych řekl. Jak se točil Minecraftu král? To se koukám, to tam něco takového. A děcka, řekněte, jestli jste, jako vy to uvidíte samozřejmě až potom, jestli to stihnu uploadnout, jako ještě teď, tak řekněte, jestli jste byli 3. už ve škole, nebo jestli jdete až na 7. Protože já jdu už 3. Až to? Já jdu 7. kámo. Na 7. Jo. Cože? Kdy jdeš? Já nevím, proč to najdu. Co najdu, vle, to vygooglíš. Kdy jdu do školy? Prostě 7. ale 7. stejně, jako já půjdu za školu a tak. No, 8. máme písemku z literatury, no, tak to ne, jako to já si to ještě asi prodloužím, no. Já místo 7. půjdu 14. A jako to ti to takhle rodiče dovolí, jo? Jako, ty svolšuješ jejich podpis na omluvenku? No, tak za škola, víš co. A kámoška ze třídy mi psala tomu omluvenku, no a dáme tam podpíče. A ty se nám do školy, tak třeba 5-6 lidí jdeme za školu, a to spát. To se tam dáme někdy závolem. Mám to pryč docela, tak když se jedíme za školou, tak si třeba dáme další náhodu. Tak to já ne. To já jsem vzorný žák, já jsem za tento školní rok zatím ani jednou nechyběl, jenom 1 hodinu, to jsem měl muka u zubaře. Tak to je super, no, protože já mám nějakých 180 zaměstnaných lidí. Ale z toho jsem byl asi, to bylo 14 dní nemoci, jsem měl zrovna asi angínu. Myslím, angínu jsem měl, myslím, že 14 dní. A jak všechno jediný mám zdášku. No tohle, takže jako jsi hezky pařil Minecraft, když jsi byl nemocnej. Jasně. Ty, to chci tak, mně se to nikdy nepodaří. Nikdy se mi nepodaří, abych byl nemocný prostě. Jediný to jsem měl v roce 2010, to jsem chytl než to více, vole. Čo jeden kluk při těláku je chytl, pak jsem je chytl já.
A moje mamka je po mně potom chytla. Ona je chytla na Vánoce, vole. No, asi den před Vánocema, nebo nevím, jak takhle. 2010, kurva, to si ještě pamatuju. Joj. A tak můžete nám říct, určitě napsat do komentářů, co jste dostali pěkného od Ježíška. Já jsem třeba dostal Xbox. Tady Verniš, nevím, jak to mám říkat. Vernis. Já jsem si vybral, chtěl jsem si koupit Samsung S3, Galaxy S3. A pak jsem si říkal, že za nějaký necelý 3 měsíce vyjde Samsung Galaxy S4. Bude stát 16 000. Tak prozatím, protože já jsem před 14 dněma co koupil telefon. Já mám taky ty v prdeli telefon, no, já mám normálně... Takže já jsem si koupil, polovičku jsem si zaplatil na ten telefon a koupil jsem si Xperia P. Prozatím. Jo, pojím. Oddaňčkový telefon, jako, ale je to dvoujágrový 16 GB, nic nepamětí, takže... A tady Vernis, no pochlup se, jako budeš mít povánočního Ježíška možná. Dostane 8 jádro. Já jsem přihlášený v soutěži, kde se doje o 8 jádrový počítač, vlastně jediná sestava toho počítače vyšla, jediný. A já jsem přihlášený v soutěži, která jedná jsem... Výpadek? My jsme tě ty přestali slyšet? Proběhlo to losování, no. Já jsem se dostal, že teďka se losujou mezi 3, mezi 2 nějakýma lidma. Držte palce, ty jo. Přesně tak, držíme mu všichni palce, protože on mi potom pošle jeho 4 kompa. Hej, prosím tě, pošlu mi, já to budu potřebovat. No, přemýšlím, že bych od toho vyhraného kompa udělal nějakou soutěž. A já to tajně vyhraju. Já nevím. Samozřejmě booster to vidět nebude, protože já mu to neřeknu. Já mu vůbec neřeknu o ty soutěži, že já to pošlu jenom vám lidem. Protože on je takový socán, že on by to hned za mě vědíma, ale by to nějak hacknul určitě. Ne. Nevím, jestli o tom udělám soutěž, to bude jen tak takový nápad. Bude ti stačit 1700? Ano. Ach jo. Tak to já si radši koupím 8 jádro. Když budeš hodný, tak já ti pošlu to jádro. Jako za nějaké menší neplatek. Za 1000, protože... Co, že by se na to udělal jako 600 000 euro? To se mi líbilo, to je. No, mě taky. Už jestli jste viděli Mamenčus a jsem byl Rytmus, tak tam ukazovali, co on si koupil. Tam byly sami 500-600 000 euro. Ochu, jsem Rytmus, mám hodinky za 1000, za $1000 dokonce, nebo euro. Já nevím, co to stálo, možná 1000 želez, ale bylo to drahé, to ti povídám. A ty na to nikdy mít nebudeš, pokud nebudeš sbírat koleje z kolejiště. To jsem teď slyšel od Adama Jíchy. A určitě čekněte náš Facebook, Twitter, sdílejte tohle video, lajkujte, spamujte všude odkazy na náš channel.